Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Vždycky, když se setkám se zajímavým hostem, říkám si, kolik se toho do jednoho života vejde. A můj dnešní host je toho velmi zářným příkladem. Dnes nabízím velkou inspiraci, úžasné výkony a hlavně naprosto neskutečný životní příběh. Říkám si, co asi Josku Šálka ještě čeká. Vítejte u dalšího Hausbotového rozhovoru, ať jste na YouTube anebo podcastových audioplatformách. Zdravím také odběratele, kteří dnes, kromě videa bez reklam a přednostně, dostávají také bonusovou část, a to na kanálu herohero.co/Petr Horký. Joska Šálek u mě na Hausbotu. Ahoj, Josko. Těší mě. Ahoj. Vítej tady. Rekordman, opravně. Český rekordman v běhu do půl těla bosí na sněhu 10 kilometrů. Ano. Český rekordman v půlmaratonu do půl těla nahý bosí na sněhu. Nejrychleji uběhnutém. Nebo nejrychleji uběhnutý, no. A propos, za kolik si uběhl ten půlmaraton? Hodina 36 na tom sněhu, no. A těch 10 kiláků? 10 kiláků, to bylo za 40 minut, 41, tak nějaké, jako teď si představil, něco přes 40 minut. To jsou jako moc pěkný časy. Český rekord v planku. Český rekord planku. Jak dlouho? 2 hodiny, 16 minut, nějakých tuším 21 vteřin. 2 hodiny, 16 minut se zdržel takhle prostě. Ne, tam počkej, jaká jsou pravidla? Ty nespíš mi nějak spojené ruce? No, to udává Guinnessův jako rekord, nebo respektive Guinnessova kniha rekordů, že se nesmí spojit ruce. U nás to tak jako nehrotíme. Já jsem to měl vlastně certifikovaný agenturou Dobrý den, Pelřimov. Tudíž jako tam se mohly ty ruce spojovat, nehledě k tomu, že já to ani nevěděl, že by se neměly. Jo, ale teď už trénuju prostě trošku dál, tak pochopitelně už tohle akceptuju, aby se ty ruce nedotýkaly. Ale je to vlastně opor o předloktí a o špičky nohou. To znamená, tělo se drží pokud možno prostě v rovině nad podložkou celou dobu. Hlídá se třeba i nějak, jako, že můžeš jako prověsit zadek nebo zvednout zadek, nebo to nechávají na tobě? Ale nejsou zcela na to nějaké tabulky doslova, jo, ale prostě samozřejmě nesmí to být nějak extrémní. Jo. To znamená nějaké té únosné míře jakoby, okem toho, kdo to posuzuje. Jo, nesmí to být přehnaný samozřejmě. No. Ono, oni jsou různé techniky a metodiky. Někdo ti vlastně říká, že naopak dostat to těžiště těla prostě výš, to znamená se trošku nahrbit, je v jako pořádku. Takhle, jakoby, jo, přesně, že se protože se to nedrží spodkem zad, ale drží se to opravdu vlastně břišními svaly. Jo, takže vlastně to těžiště těla by se mělo posunout vlastně víc jakoby dopředu a je to tak správně. Jo. Druzí zase říkají opak. Jo. Takže vlastně ono v tom není prostě taková jednotná, nějaké jednotné pravidlo. Tak plán, promiň, povídej. Nesmí to být nicméně extrémní, jak na tu polohu, tak vlastně zase na prověz, a nebo do boku, taky vykejmovat. Já vím, že u planky takový teď jako fitness téma, jakože kdo je jako fit, tak má jako dlouhý plank a jako výdrž se bere už třeba jako 5 minut, jako to už je dobrý, jako kdo prostě se takhle udrží. Vím taky, že se hodně mluví o tom, že právě podle toho, jak člověk je, tak podle toho se mu jakoby ta síla, to pnutí promítá do různých částí páteře a že si naopak sám může ubližovat a dělat si zle. To právě, když už člověk drží 2 hodiny a 16 minut, si říkal, to už se asi posouvá jinak. To byl rekord, jinak, teď jako my mám úplně jiný časy v rámci přípravy a mého tréninku. Tak jaký máš teďka časy? Tak včera 2 hodiny 37 jsem byl vlastně v rámci tréninku. Jo, zítra budu 2:38 a někdy od března už budu dělat výlety do 5-6 hodin a každý den v tom budu, protože se budu připravovat, jak zřejmě. No řekni to, já to vím, ale pověz. Tak 20. května na vlastně ustanovení, na zvednutí dosud jakoby platného světového rekordu ve výdrži v planku, který je v současné době 9 hodin 30 minut a 1 vteřina na 10 hodin. Jo, to je tvůj cíl. 10 hodin. Ale ono se to týká už těch 2 hodin, ale u těch 10 už tuplem. co děláš? Jako, já se omlouvám, možná to je blbá otázka, ale ne, jako, jasně je tam první hranice vůbec to tělo, aby toho bylo schopné. Ale i když ty teda seš toho schopen, tak asi nějak musíš zaměstnat hlavu, ne? Nebo jako pouštíš si filmy, posloucháš muziku. Co děláš? Jsou takové tři základní druhy toho, co dělat. První je nechat rozptylovat jako tu mysl opravdu něčím, co ti pomůže, aby ten čas ti utíkal. Já třeba prostě to propojuju s konzultacema. To znamená, že prostě někdo mi zavolá, eventuálně na displeji ho vidím, telefonu a prostě konzultujeme. Jo, protože ty jsi terapeut, takže funguješ prostě, že s ním jedeš normálně. Ty vlastně pracuješ při tom. Já vlastně se jakoby při tom i pracuju, ale nechci pouze touto formou vlastně ten čas trávit, protože pro mě je daleko podstatnější být a naučit se opravdu jenom sám se sebou. Jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. A to znamená, pro mě paradoxně je užitečnější ten čas, kdy úplně vypnu ten displej, nekoukám na ten telefon. Mám občas zavřený oči, občas otevřený, ale v hlavě si velmi pomalu a čím dál pomaleji počítám. Dokonce při posledním počítání jsem napočítal rozfázovaně, ne jakoby, že bych řekl 1, 2, ale tu jedničku mám rozfázovanou na 4 vlastně takové úrovně. Pak si prodechávám pauzu a pak vlastně jdu na 2. A když jsem dopočítal do 6, tak jsem kouknul na displej, byly 2 hodiny pryč. Čím dál pomaleji počítám a čím pomaleji počítám, tím víc se sklidňuji a tím mě ten čas paradoxně rychleji utíká. To má hodně už blízko k meditaci, k vnitřnímu klidu, k tomu jako napojení se, posnout se do alfy, do úplně jiného vnímání. Je to tak? Je to rozhodně tak, jo, protože jedna vlastně z forem toho, jak s tím mentálně pracuju, je odpoutat se od té bolesti, od toho, že to tělo křičí a přesvědčuje vlastně přes tu hlavu, že už nemůže, že už to mám vzdát a nechat. To znamená prostě odosobnit se. Nebýt jakoby tím účastníkem a být tím pozorovatelem toho. Jako kdyby člověk byl v oku té bouře a jenom ji pozoroval kolem. Jo, takže vlastně to mě pomáhá právě vlastně to skliněné dýchání a to, že se s tím nestotožňuju. Pak je tam další aspekt a to je, že vlastně bolest já vnímám jako součást života. Nevyhybám se jí, netvrdím teda vlastně, že ji vyloženě vyhledávám, ale prostě když přijde, tak prostě s ní pracuju přínosně a nikoliv jakoby, aby mě ovládala. A v tomto kontextu prostě já ji přijímám. Přijímám to, že to je v pořádku. Tak jak k životu patří prostě i to nepříjemné, tak bolest patří k planku. A vlastně tím, jak s tím v sobě nebojuju, tak vlastně ono to jde dál a dál a dál. Takže vlastně přijetí, pozorování a třetí ještě vlastně záležitost je směřování pozornosti. To znamená, já neustále tu pozornost směřuju do toho, co je mi příjemné. Do toho klidu, do dýchání, do nějaké myšlenky, která mě odvede třeba prostě někde na pláž. Takže se několikrát stalo, že vlastně jsem zapomněl dokonce, že jsem v planku, protože velmi intenzivně jsem byl myšlenkou někde prostě úplně jinde. A to jsou prostě mysteria, které mě na tom obrovsky fascinují a zajímají. Jak člověk může svým způsobem vědomě opouštět tělo a vrátit se do něj zase zpětně a přitom vlastně je v takhle obtížném cviku. Jo, takže testuju to, je to zajímavé, baví mě to rozhodně, mě to učí koncentraci, disciplíně, cílevědomosti. Jo, to jsou všechno další benefity navíc a asi ten největší je jakoby prostě zůstat v klidu i v tom největším neklidu. Je to, já si to trošičku rozkouskuju, říkal si přijímám bolest, že, tak si řekneš jako fajn, tak kde to bude dneska bolet, jako však pojď, teď vím, to jsme spolu vždycky, když dělám plán, tak to vím, že přijdeš bolesti, ahoj, jak nám to dneska spolu půjde, nebo jak vypadá to přijetí té bolesti? No, že před ní už neustupuju, že ji jakoby prožiju, ale samozřejmě do nějaké míry únosné, když už jako je třeba prostě neúnosná, tak uvolním to místo, prodýchnu ho, anebo prostě udělám nějaký mikropohyb. Takže posuneš svalový trochu jako tenze jinam. Jako třeba, ale mikropohyb, jakoby prostě, že je mě vlastně to těžiště těla přemístím z jedné strany na druhou, z jedné nohy na druhou a podobně, jo? Takže vlastně jsou to i mikropohyby. Ale prostě jinak někdy naopak jdu do té bolesti, protože to slouží něco jako dynamická meditace, kdy vlastně zatížím ten sval, to tělo, tu partii a pak to uvolním. A tím pádem vlastně jdu ještě do hlubšího sklidnění a uvolnění se. Jo? Takže prostě je to neustálá taková práce. Vesměs život by měl být o tom, abychom si hráli. Jako děti jsme nic jiného nedělali, je to forma hry. A vlastně naše tělo je to nejbližší, s čím si můžeme hrát. A výborný, protože to se spojuje i s tím na druhou stranu, to je vlastně velmi hluboký vnitřní dialog. To je velmi hluboký ponoření se do toho dialogu sebe sama se sebou samým, co se mi děje, jak si pomůžu, co je zbytečné, s čím válčit a co je naopak v pořádku, čemu se postavit. To má obě dvě ty roviny, i ta hračka, i ten jako velmi vědomý přístup k sobě. Jednoznačně a dokonce nechci si hrát na to, jak jsem dalece vyrovnaný. No pust to tam, no. Ale ne náhodou se říká, že vesměs jakoby to fyzično je propojené s tou psychikou a s tou duší. Říkáme, že vlastně nalézáme nebo chceme nalézt prostě ten střed, jo, ten pevný střed, ten bod, jakoby prostě, kterýho se můžeme chytit. No a vlastně plank je nejideálnější cvik na zpevnění středu těla. Ano, takže vlastně v té psychice, kdy my potřebujeme se opřít o nějaký střed, vnímat jej, být v harmonii, v rovnováze, tak vlastně ten cvik tomu dopomáhá a naopak vlastně ta psychika dopomáhá tomu cviku. Takže vlastně jedno podporuje druhé. Takže já vnímám, že opravdu je v tom velmi silný meditativní rozměr a že mě to pomáhá i po psychické rovině potom daleko samozřejmě lépe snášet i ty prostě psychické jakoby záležitosti vnějšího světa. Jo, jo. Ono, dovolím si jenom jako úplně technicky podotknout, kdyby to někdo teďka inspirován tou energií a tím nadšením, co z tebe jde, nebo tím mírem, co z tebe jde, to chtěl zkoušet, tak jakože první krok pro někoho, kdo by měl úplně volný jádro těla, samozřejmě znamená normálně cvičit, aby se to aspoň trošku zpevnilo a až pak s tím plankem začít, aby si člověk třeba neublížil tím, pokud by to jádro měl úplně povolený. Já paradoxně, to vysvětlíme, jo, ale začal jsem v tím vlastně s plankem v arabském vězení. Ano, mířím k tomu dneska taky. Takže to vysvětlíme, nemusím to vysvětlovat teď na úvod. Tam jsem začal zhruba asi na nějakých 5-7 minutách. Jo. A už to je dost. Jako, i z lidí, co cvičí, 5-7 minut nedá každý. To je pravda. No. Já jsem byl docela takový, že jsem dokázal pracovat už jakoby s tou bolestí. Je fakt, že předtím jsem asi, jestli to dobře počítám, 3 roky už začal pro sebe něco dělat, začal jsem běhat. Takže vlastně a ten ano, běh to jádro zpevňuje. Tam prostě ten zpevňuje přesně tak, to jádro. Běh je základ. A já měl před 5,5 roky o 20 kilo víc. Chlastal jsem, prostě přežíral jsem se bučkem, krabička cigaret denně. Jo. A vlastně dostal jsem od života pořádně prostě co proto. Vlastně dostal jsem kopačky doslova do písmene od ex-přítelkyně a hodně mě to složilo. A i když jako už tehdy jsem se věnoval coachingu, ale v té mentální podobě. A dokázal jsem lidem jakoby prostě pomoci, nicméně to fyzično velmi pokulhávalo. No a když se tohle to stalo, tak já jsem se nechal tak trošku kamarádem inspirovat a vyběhli jsme společně, ale po 2-3 kilometrech já jsem... Po krabičce cigaret denně a podobně, to se musel dusit. Já jsem se nejenom dusil, ale prostě bolelo mě obrovské tělo, bylo mi na zvracení. Já jsem nemohl se vrátit zpátky, nemohl jsem vyjít do prvního patra schodů. A vlastně potom jsem si ale zároveň uvědomil, no jo, ale celou tu dobu já jsem si nevzpomněl na tu lítost. A říkal jsem, Je to teda drsný, ale pořád je to pro mě únosnější, než jakoby pořád litovat. Ale sebelitovat a toho vztahu litovat. A proto jsem druhý den šel do toho znovu. A to už tam je ten hluboký, to už to je vnitřní dialog. Už to je nějaký výlet dovnitř, který pak teda jako zjevně pokračoval a prodlužoval se. Jednoznačně to, ale nejdůležitější bylo, že já měl tu pozornost mimo sebe. To znamená, měl jsem to v těch vztazích, měl jsem to prostě v nějaké práci a v tom, co říkají ti druzí, ale neměl jsem ji v sobě. Jo? Neuměl jsem ji koncentrovat v sobě. Proto jsem nedokázal jakoby věci dotahovat třeba do konce, neměl jsem disciplínu, neměl jsem vytrvalost, podívej se za pár let, ale vlastně předtím to mu tak bylo. Ale tím, jak jsem běhal a pracoval s tou bolestí a nevzdal to, zaměřil jsem se na dýchání, měl jsem velmi blízko prostě k chození na boso, protože jsem vedl rituály chození, přechodu přežavá uhlí, prostě bosky a střepy, tak jsem za 3-4 měsíce zahodil boty, začal jsem běhat bosky a vlastně to je přítomnost obrovská. Jo? No, to ti chodidlo je obrovským způsobem jako taktilní a to, co se člověk dozvídá ze světa, ze země, když chodí na boso, to je úžasné. Jednoznačně. To se probudí něco najednou. No. Jako. A to není žádná duchařina, to se prostě jako fyzicky stane. To je. No a ta centralizace té energie, kterou jsem najednou v sobě vnímal, která se mi prostě stáhla zpět do toho těla, tak mě začala obrovsky posilovat. A já jsem pochopil, že vlastně to není vlastně se o tom běhu, ale o dynamické meditaci, jo, o sebepoznání přes ten pohyb. Takže takhle to začalo za asi 4-5 měsíců, už jsem uběhl první půlmaraton. Jo. A když jsem se potkal poprvé se sněhem, tak přes 20 kilometrů hned. Jo, protože už jsem dokázal vnímat sám sebe a zaměřovat se na sebe a nikoliv jako na ty nehostinné podmínky kolem. Jo, takže proto jsem začal mít tyhle schopnosti, které máme. Já si dovoluji tvrdit úplně všichni, ale jde spíš o to, že si necháváme strhávat pozornost, když přijde prostě ta začínající bolest, nebo ta prostě nekomfortní zima, jo, a podobně. Jo. A vlastně vzdáme to. No, a tím pádem jakoby to tělo, když do toho vkládáme jakoby prostě tu pozornost, tak začne trpět, protože si myslíme, to je špatně, nedokážeme ji vlastně přehodit jinam. Jo. Jo. Takže já jsem se na to víceméně hodně naučil dávat pozornost tam, kam já chci při běhu. Například bosky, jeden takový příklad, je mi velká zima a zima mi není příjemná, ale právě proto, proč bych se na ní zaměřoval, tak jsem se zaměřoval, anebo se zaměřuju na zaťatou pěst, nebo takhle spal jsem uvnitř, jo? Ano, jako takhle mám palec uvnitř, protože ono, když rozrážíš ten vzduch, jakoby, když je, já nevím, 5 pod nulou, teď ještě běžíš nějakou prostě 12-kilometrovou plus minus jako rychlostí a zároveň vlastně ještě je povětří, takže jako na ty prsty pochopitelně je to hodně invazivní. A tak já mám takhle vlastně, je to, a dělám si tady uvnitř teplo. A já se zaměřuju ne na tu zimu všude kolem, ale na to teplo uvnitř. A to je můj systém, že já se vlastně tímhletím učím dávat tu pozornost tam, kam chci a nenechat si ji strhávat vlastně vším možným. Není tam pak riziko, že může být situace, kdy to tělo opravdu bude volat o pomoc a ty to nevyslyšíš? Určitě to riziko je. Všechno, když jako člověk nějakým způsobem posunuje, tak je vždycky trochu na té hraně. Tak všechno má své limity a je třeba s tím pracovat. Ty víš, že vlastně taky jako si zažil spoustu prostě těch hran a občas člověk přešlápne. Jde o to, aby to bylo mírné přešlápnutí, aby se dokázal vždycky vrátit zpátky a ta újma byla nejmenší. Jo. To k tomu prostě patří. Na druhé straně ano, ten zdravý selský rozum by tam vždycky měl být přítomen. Jo? Taková ta červená nitka jako návratová. Být v tom kontaktu s tím normálním, obyčejným, reálným bytím, nezapomenout na to. Neutéct úplně si někam pryč. Ale to vypozorované je úplně úžasné, když člověk, i když se stane nějaká omrzlinka nebo něco, tomu nevěnuje pozornost. Ta rekonvalescence je tak obrovsky rychlá. Jo? V řádu prostě hodin, v řádu několika málo dnů. A to samé prostě jakýkoliv vyvrknutí nebo bolest tohoto typu, tak zjistil jsem, že když jsem tomu věnoval pozornost, 3 týdny jsem kulhal a lidi mi říkali, ty jsi to přehnal, jakoby má ti to zastavit a podobně. Načež jako já jsem se zastavil, ale nad tím, že vlastně kejvu nad tím, co říkají ty lidi. A uvědomil jsem si, wow, ale teď já jsem to měl jinak. Podívám se na tu bolest v tom kotníku a říkám, já se ti omlouvám bolesti. Ty jsi se mnou vlastně chtěla jít jenom zabijat. Tak pojď, zkusme, dejme na to. A šel jsem normálně, vypadal jsem jak princ Koloběžka asi zřejmě, protože jednou nohou jsem se odrážel a velmi opatrně vlastně došlapoval na tu bolavou, ale přes 11 kilometrů jsem tímhletím způsobem se zvládl přemístit. A to člověk naopak se dostane do velmi meditativního stavu, protože musí být velmi prostě pozorným. A já mívám mezi během vždycky den pauzu, běhám každý den. No a ten následující den už jsem regulérně bez bolesti běžel 21 kilometrů. A předtím jsem 3 týdny kulhal, protože jsem tomu věnoval tu pozornost. Na to bych ale jako hodně se obrátil jako k našim divákům, prosím vás, toto opravdu... bez jako duševní cesty a duchovní cesty si člověk může hodně ublížit, když to souhlasím. Bude přetažovat. Tam je dost důležitý mít tvůj kontext. Jako. Ano. A já taky říkám, že to vůbec neznamená, že ta bolest mi někdy nemá říct ano, stop, ano, něco prostě je potřeba, aby si přehodnotil. Akorát vypozoráno v mém konkrétním případě, je to zhruba nějakých 20–15% jakoby ze všech těch, co jsem poznal. Většinou je to o tom, že na tom si trénuju právě tu pozornost, tomu nevěnovat a přijmout to, že to je součást prostě toho života. Mně to prostě funguje v těchto procentech, ale přesně jak ty říkáš, každý to máme jinak. A je třeba to vypozorovat. No, to je to sebepoznání. Jo, přesně sebepoznat. Ano. Se sebou vést ten vnitřní dialog. Já to jen tak jako načrtnu. Jo? Tak tady máme nějaké rekordy, práce se zimou, práce s plankem, i jako fyzická práce se svým tělem. Máme, že se to stalo za 5,5 roku. To je taky dobrý, protože když si hodně lidí řekl na začátku, no tak od malička atlet, no tak prostě proč by to takhle nedával. A pak tady máme ten arabský kriminál, jak ty jsi řekl. Co jsi proved, člověče? Jo, to byla asi otázka mnohých, kteří se to dozvěděli. On převážel určitě drogy. Tak to je každý zavřen v cizině, v arabském světě určitě pašoval. No, to přesně je první, tak, přesně tak. Já cestuju s lidmi na zajímavá silová místa prostě. Víš, jakoby, o čem mluvím, jaký jsou nádherný prostě místa na celém světě. To nás spojuje tak. A taky. Ano, a to místo mělo být Sri Lanka. Mělo být, protože vlastně jsem tam nedoletěl. Důvod, přestupoval jsem ve Spojených arabských emirátech na druhý letadlo. Na Češ červená kontrolka, zadrželi mě nejdříve do letištního vězení, mě zavřeli a pak mě následně převáželi sem, tam sem, policejní stanice, věznice, nejdříve jeden emirát, pak druhý emirát, pak vlastně do největšího vězeňského komplexu v Ras Al Khaimah, tam jsem prošel 3 oddělenými. Prostě prošel jsem si tam jako by snad vším, co se dalo, abych po 660 dnech, a to měly být 3 roky, jako na 3 roky jsem tam měl být zavřený, ale naštěstí se to podařilo vlastně po těch 660 dnech, aby se druhý právník, který už byl Arab, muž, protože žena, která byla původní a byla to Češka, tak se vlastně v justici tam vůbec nemůže ničeho dobrat, jo, protože to tam nerespektují. A on se dostal k zapečetěnému spisu, soudnímu spisu, prostě, který byl u soudu, který nechtěli otevřít ani ambasádě, ani politiku našim. A vlastně tam zjistil, že to je úplně někdo jiný. Koho skutečně hledali. Jakože si tě spletli. Oni si mě jednoznačně prostě potvrzeno spletli s jinou osobou, která tam měla podepsat nějakou nekrytou směnku a vlastně za to je tam vězení. A co ti teda říkali ve chvíli, kdy tě na letišti sebrali a teď ty jsi viděl, jako, že to letadlo fakt odlétá bez tebe, to člověk řekne, tak to je fakt průšvih. To je ono. A co ti v tu chvíli oni říkali? Předpokládám, že jsi byl asi nějak rozčilený, říkal jsi, já musím letět, a oni řekli, ne, vy tady zůstanete, protože... Tak oni mi říkali, oni se mnou moc nepárali, oni mě zavřeli, jako oni mě moc, jako jasně a hotovo, jako jo, já jsem jedinou možnost měl, tak prostě sehnat kontakt na ambasádu, protože jsem měl u sebe ještě mobilní nejdřív v tom začátku telefon. No a tam mě řekli, že ať počkám, že si mě prověřují, jestli jsem to opravdu já. No a za 4 hodiny mě paní z ambasády volala a říká, tak oni si vás 4 hodiny prověřovali a jste to vy a oni se nemýlí. Takže teď čekejte převoz do normálního vězení a bude soud. A ty jsi furt nevěděl za co a proč. Já jsem věděl... Takhle jako blesk z čistého nebo prostě plná hlava, jedu na dovolenou, tak, nebo jedu s přáteli, prostě s klienty na Srí Lanku. A rána z čistého nebe, prostě oni si vás prověřují a oni se nepletou. Je to tak? Je to tak? A tam bylo víc těch momentů, které mě letěly hlavou. Já sám jako nějakým způsobem psychicky jsem docela silný člověk, už v té době jsem byl, je to 3 roky zpět. Nicméně spíš taková ta zodpovědnost. Zodpovědnost za skupinu, za ty lidi, prostě, kteří tam jeli beze mě, i když o ně nakonec postaráno bylo. Potom, co po návratu, jo, prostě měl jsem nějaké závazky, nějaké domluvené záležitosti a plus, jako kdyby se to rozvěděla třeba moje maminka, protože ta na tom psychicky pro Boha provedl, vůbec jakoby, dobře není. A vlastně to by mohlo i zdravotně, taky ten zdravotní stav není nejlepší, jí velmi uškodit. Takže jakoby prostě tam bylo tolik jakoby věcí, které s tím souvisely. To bylo nejhorší tlak na tu psychiku, jo, tadyhle toto. Já vím, že jako terapeut pomáháš lidem pracovat se strachem. To jsi dělal už i předtím? To jsem dělal předtím už. Tak to tě osud hodně prověřil, jestli umíš pracovat se strachem. Podívej, můžeš si naplánovat, a já měl za sebou desítky, stovky možná už jako seminářů na zvládání zátěžových situací a strachu. Převedl jsem tisíce lidí přes žavé uhlí, přes skleněné střepy. Tisíce lidí? Tisíce, opravdu. No, od roku 2013 jsem to dělal hodně jakoby aktivně. A ano, získal jsem v tom tudíž jistou rutinu, to je pravda, ale ten život, ten tě stejně prověří nejvíc. Můžeš si to nachystat, jak chceš, ale prostě ano, já to bral až posléze, samozřejmě ne v té dané chvíli, jsem neměl prostě kapacitu na to, abych přemýšlel nad těmi filozofickými hovadinami. Jo. Jak vypadá realita v arabském vězení? Myslím, teď tvoje realita. Nezajímá mě tolik popis toho vězení, jako to, v čem jsi byl ty. Jak se na to adaptovat a tak? No, já jsem si jenom ověřil, že největším nepřítelem člověka jsou jeho představy. Představy o něčem, o někom. Já jsem měl prostě názor na ten islámský svět, na ten muslimský svět, jakoby prostě hodně takovej nepříjemný, takový agresivní až jako. A taky to tak ze začátku se jevilo, protože ten můj strach se jednoznačně projikoval do toho, co se kolem mě odehrávalo, dělo, jak se tvářili prostě ti muslimové. Já jsem tam potkal 25 národností, především z muslimských jakoby států, ale prostě i hinduisty a jenom opravdu pár Evropanů, jinak jako několik set, jako hlavně těch muslimů. Ale naopak, když já jsem se uklidnil, ale zůstal jsem zároveň ve své síle, tak oni prostě se měnili a začali mi pomáhat. A prostě já jsem se setkal s tak obrovskou velkorysostí, jakou jsem se nesetkal jakoby, u žádného národa. Jakoby, jo. Oni sami byli na dně, ale prostě mě pomáhali, zajímali se, snažili jakoby, prostě moji situaci řešit, protože věděli, že oni třeba tam jsou budiš třeba spravedlivě, nebo taky ne, ale prostě, že pro mě to je daleko jakoby, obtížnější tu situaci zvládnout. Takže vlastně oni mě tam po 6 dnech pořídili základní hygienické potřeby. Oni jako spoluvězni? No jasně, oni mi kupovali věci, jo, za svý, jo, protože tam bez peněz jako člověk nic nepořídí a mě peníze blokovali policisti, protože já jsem měl dolary na tu dovolenou. A jezdili tam kantin za mřížema a vlastně tam si člověk mohl pořídit jakoby mýdlo, že jo, ošacení, vysprchovat, aspoň 6 dní jsem se nemohl vysprchovat nic. Jo. A oni mi začali pomáhat, dokonce mi potom dali první motáky, na který jsem začal ten svůj příběh právě psát, jo, protože to začalo tak, že po několika dnech já jsem zjistil, že můj psychický stav jakoby se změnil, že se lepší a že vlastně dokážu najednou líp tu situaci zvládat. Až bylo nějaké dno a potom nějaký pomalu prostě, když jsi začal skládat střepy dohromady, tak co si tady počnu, jako co bude? Přesně, začal jsem používat techniky jako osobního rozvoje i vlastně toho mentálního už výcviku nebo toho, těch zkušeností, co jsem v životě za sebou měl a uvědomil jsem si, že jakoby tímhletím nic nevyřeším, když se takhle budu trápit. Jo. A začalo to fungovat, jo? Začal jsem se mít dobře, čím dál líp, doslova a do písmene, i když jakoby ta moje situace se neřešila jakoby v dobrém duchu, ale prostě já jsem se rozhodl. Já jsem se rozhodl proto, protože jsem si uvědomil, že spoustu přátel, příbuzných, známých vlastně ví, že jsem prostě uvězněn, samozřejmě většinou věřili tomu, že neoprávněně. A ti by si přáli, aby se mi tady špatně dařilo, když už tady jsem. Pak jsem se zeptal, no a prostě přitáhl bych si lepší situaci tady, když jsem, když bych se trápil, anebo dřív bych došel k osvobození, kdybych byl takhle nastavený, jako psychicky. Na všechny otázky ne, no tak jako co řešit, že jo? Tak mám tady jistý čas a prostor, tak se budu věnovat tomu, abych byl tady šťastný. Já jsem se takhle rozhodl a když jsem měl chvíle, a že jich bylo dost, protože tam je nějaký vězenský samozřejmě prostě řád a režim, tak jsem se zabýval například dýchání do břicha, prodýchávání prostě, naplněnosti, štěstí, který jsem si rozváděl jakoby v tom vnitřním vesmíru, v tom těle, prostě do celého těla, a bylo mi prostě tak nádherně. Já jsem se dostal až do vlastně takových exaktických stavů prostě bezpodmínečného štěstí a svobody. V tom kriminále, připomínám. Já v tom kriminále vlastně jsem došel největšímu pocitu svobody, co jsem kdy v životě prostě prožil, procítil. Jo? A jsem pochopil, že to není o těch mřížích, ale vlastně, že to je o tom pocitu, za který se neseme každý zodpovědnost. A tohle je výborný. Ale tohle je výborný, protože si dovedu představit, já si nemusím představovat, mě napadá řada mých přátel, skvělí lidi, ale jsou v kriminále, který se jmenuje hypotéka, povinnosti, práce, zlej šéf, komplikace doma, starosti s dětma, a tam člověk tím, že si tyhle ty všechny mříže staví sám, je to tak, a jenom sám je může zbořit, tak v nich velmi snadno prožije celý život. A jako nikomu to nepřeju. A fakt jsem dalek toho, abych jako to chválil jako terapii, ale když se člověk ocitne opravdu nezaviněně ve vězení a je schopen toho, co si popsal ty, proto netvrdím, že je toho schopen každý. Já za sebe teda rozhodně netvrdím, že bych to dokázal, to vůbec ne, i kdybych se o to snad možná, kdo ví, doufám, že tomu nebudu někdy vystaven, pokoušel, tak ale když se mu to podaří projít tou cestou, kterou si popsal ty, tak si dokážu představit, že člověk zacítí tu svobodu paradoxně v tom kriminále. Já to nečetl, ale ten příběh znám samozřejmě a lidi mě, co to četli, tak vlastně to hodně přibližovali k Tulákovi po hvězdách, například od Jacka Honda. Jsou různé takové prostě příběhy, i vlastně, nevím přesně, jak se jmenoval, ale ten příběh vlastně z toho koncentráku těch Židů, jo? Taky jak se dostali do jiné reality, vlastně žili si nějaký svůj příběh a proto přežili, protože se mentálně nastavili jinak. Samozřejmě to nebylo jenom o tom mentálním a psychickém nastavení. Promiň, jestli se můžu zeptat, dá se v té tvé situaci tehdy v tom kriminále nalézt nějaký smysl? Tak určitě spousty menších jako smyslů. Ty přesahy jsem ještě nevěděl, to jsem pochopil vlastně až když jsem se z toho vězení dostal, co mě to všechno přineslo, v čem mě to obohatilo, jak mě to naučilo prostě se osvobozovat jakoby prostě v tom, co jsem předtím považoval za nesvobodu. Já vlastně když tu první noc jsem trávil v tom letištním vězení, tak jsem měl dokonce až takovou černou myšlenku, že svoboda je pro mě priorita. A pokud prostě já nemůžu svobodně ten život žít, tak mám jedinou svobodnou možnost z něj svobodně odejít. Až tímhletím jsem se zabýval, potom jsem to prodýchal, usnul jsem a už se to začalo měnit, ty okolnosti. Ale vlastně z toho, s čím jsem tam přišel, za pár dnů už jakoby prostě jsem vnímal, že to není o tom vězení, ale o mém pocitu, který si vlastně můžu nastavit. Takže minimálně ten základní a ten vlastně, co jsem cítil asi nejdřív, jako ten smysl, byl v tomto. To znamená prostě, že jsem za svůj pocit plně zodpovědný a že si ho dokážu prostě směrovat, když se proto rozhodnu. Jo. A potom, když se zvrátil, když to jako skončilo dobře, s tím, že já si dovedu představit, že pro velkou většinu lidí takový příběh nemůže mít dobrý konec. Jako zaplať pánbůh, pustili mě, ale stejně jsem byl 2 měsíce v kriminále nespravedlivě, neprávem a neslo by to jako křivdu, jako bolest, prostě po zbytek života. A teď se dovolávám té tvé knížky právě, kde vím, že na konci si to nějakým způsobem účtuješ nebo zhrnuješ. No, na konci knížky jsou tuším 2 strany a mnoha přívlastků. Jich tam nějak 12, jak jsem si to tam četl. Jo, jako, vidíš to, tak to dokonce nemám spočítaný, za co všechno můžu být vděčný díky tomu, že se mě to stalo. A obrovské množství věcí, které mě vlastně posunuly. Jako v tom životě, ono se nenadarmo říká, že zátěžová situace vždycky člověka posune. I když si to nemusí myslet, tak třeba to zjistí až jakoby později. Mně se naštěstí podařilo vlastně to vnímat poměrně rychle. A když vezmu třeba pro někoho tu nejdůležitější, pro mě mimochodem velice důležitou, možná i tu nejdůležitější, tak to byl návrat třeba mý dcery, která vlastně se odloučila ode mě sama, protože nechtěla vlastně se mnou být v kontaktu z jejího důvodu. A prostě když se dozvěděla, že jsem v tom vězení, tak naopak ona vlastně nejvíc jakoby prostě věnovala ten čas, aby mě dostala ven. Jo, takže nás to vrátilo k sobě a máme fantastický vztah. Takže prostě těch benefitů bylo spousty. Mimochodem, řekl si jedno slovo a byl jsi tam nespravedlivě. A to právě jsem si vyřešil ještě na konci toho vězení. A to je jeden z obrovských benefitů, který si považuji. Tam nastala totiž věc, kdy mě zakázali běhat, protože jsem se chytil slovně trošku s jedním Arabem. A věděl jsem, že prostě jsem v právu, on ne. Nicméně on byl pravá ruka předáka, předák přišel, zakázal mě běhat. A to pro mě bylo prostě bolestivý. Proč? Protože krom toho psychického, já jsem vlastně se tam udržoval v kondici i fyzické. Začal jsem tam sportovat a tak dále. Říkal jsi, že ten plank si tam začal trénovat. A tam jsem začal právě přesně jakoby trénovat i přesně tak ten plank. A zároveň jsem se tam věnoval tomu psaní několik hodin denně. Jo. Takže to byl můj vlastně řád. Vězeňský vězni za mnou chodili, prostě říkali, že chtějí taky pomoct, jako, že cítí za mě, jako, že jsem v tomhletom silnej a že prostě taky chtějí něco změnit. Takže tohle to jsem si udržoval. Samozřejmě mojí situací jsem se zabýval, akorát jakoby ve chvíli, kdy jsem měl návštěvu ambasády, na telefonu advokáta anebo moji rodinu. Ale jinak jakoby prostě jsem se věnoval tomu, aby mě tam bylo prostě dobře. No a zakázali mě běhat. To bylo před koncem vězení, to jsem nevěděl samozřejmě, že bude konec. A já jsem se s ním chytil a procházelo v hlavě k dilema. Prostě to mi nemůžou udělat, to se musí vysvětlit, teď já tady potřebuji běhat, potřebuji to pro sebe dělat, začalo to být trošku pro mě taková ta droga, jo. A najednou prostě jsem si uvědomil, že já se bavím segem a že prostě říkám, hele, ale za to můžeš ty ego. Já chápu, že mě obhajuješ, ale na druhé straně díky tomu mi rozděluje svět na správný, špatný, spravedlivý, nespravedlivý. Podívej se, jak mě bylo, když mě zavřeli, protože jsem věděl, že jsem tady nespravedlivě. Jak jsem se tím trápil. A víš co, mě to na to nebaví. Samozřejmě, já tě potřebuju a jsme na stejné lodi. A ty přeci chceš, aby mi taky bylo dobře. Tak pojďme se domluvit. Ty si vlastně najdi jiný píseček, kde si budeš užívat. Třeba v tom sportu, překonávání nějakých rekordů. Tam to začalo, tam se s ním udělal tuhle dohodu. Ale rozhodování o tom, jestli to je spravedlivé nebo ne, tak přenech nějaké vyšší moci. A zrovna v té chvíli, kdy toto probíhalo v mé hlavě, tak mě bachaři odváděli, protože to bylo hned následně po tom, co jsme se chytli s tím Arabem, a oni mě odváděli někam. Jo, já nevěděl kam. A oni mě odváděli do kanceláře, kde jsem podepisoval plnou moc mému advokátovi. Takže byla předána prostě vyšší moci, vlastně ta obhajoba, a do týdne já byl z toho vězení venku. Pane jo, to jsou věci. Já osobně jsem přesvědčen o tom, ale nechci to podsunovat a podsouvat, že prostě když si vyřešíme vnitřní dilema a konflikt, tak vlastně ten vnější taky odezní. Jako, hele, když mi to říká terapeut a bavíme se o tom, že mě něco zlobí, tak řeknu jo. Ale když to jako ty dokládáš takhle jako ještě jako normálně jako epickým příběhem z kriminálu, tak to mě jako ta velikost toho mě až leká, jako, ale rozporovat to nebudu. To jasně, že ne. Prýma. Čili jako následně, já nechci nikomu zase jako nic podsouvat, ale pravdou je, že od té doby se mi začala zvedat jako velice intenzivně ta výkonnost, ta cílevědomost, to, že prostě jsem začal jakoby být v těch sportovních aktivitách jako poměrně jako dobrý a říkám, že vlastně jako určitě talenta dohoda začala fungovat. No. To jako ten tvůj dialog s Egem, jak jsi ho popsal, to je úžasná věc. Mám ještě dvě poznámky, prosím, jak k tomu kriminálu, na které se chci zeptat. To cvičení, to běhání, pokud tomu správně rozumím, to nebyl útěk od té situace, ale byla to snaha využít nebo najít si něco svého v té situaci, ve které jsi byl. Ono to možná někomu bude splývat, ale myslím, že to je dost důležitý rozdíl. Chápu to správně? Je potřeba, aby se vždycky doplňovaly a propojovaly tři základní aspekty. Je to ten duchovní, spirituální, emoční, emocionální, fyzický, jeho mentální samozřejmě. To znamená, že když už jsem vlastně pracoval s tím psyché, s tím dýcháním, s tím rozváděním toho šťastného pocitu v těle, což je vlastně související s tím emocionálním, zároveň vlastně fyzickým, to znamená, potřeboval jsem tam dělat ten sport, úplně jsem to cítil, jak mě to dělá dobře, vyplavuje endorfíny už samo o sobě, prostě mi to pomáhá vlastně zvládat tu situaci. A zároveň ta tvůrčí činnost, kterou jsem tam dělal, vlastně jsem tam psal a vypisoval se z toho, což bylo vlastně taky velmi dobře. To je v podstatě terapeutická práce, přesně tak. Takže vlastně tohle to byl takový komplex, který mě pomáhal vlastně to tam opravdu zvládat jako poměrně na úrovni. A i ta moje situace, já to pozoroval, a i v té knižce je to popisovaný, od těch nejhorších podmínek, v kterých jsem ze začátku byl, po ty nejlepší. Já jsem se dostal až do sterilních podmínek, jako za který by se nemusel stydět Áro, jo. Ale prostě začátku to byly šílené podmínky, něco jako, bych popsal jako ve středověké jeskyni, prostě výplašky všude, prostě jako hrozný humus, jo, ale říkám, tak jak jsem prostě vypozorováno si to v sobě řešil, čistil, tak vlastně i to prostředí se zlepšovalo, i ten postoj, přístup ke mně vlastně od spoluvězňů se měnil. A druhá poznámka, kterou mám, aby jsi to nenesl v sobě po zbytek života jako trauma, jako křivdu, jako bolest, potřeboval jsi někomu nebo něčemu odpustit? Nebo jenom ten dialog s tím egem tě vlastně odprostil od toho hodnotícího postoje? Odpustit. Já to odpuštění beru jenom jako takový omezený rámec, jak člověk se může uvolnit z nějakých psychických prostě tenzí a problémů. Když člověk dojde k tomu, že všechno je v pořádku, protože vlastně i když s tím nemusí souhlasit a třeba prostě nese si nějaké jisté trauma z toho období, kdy se mu to stalo, tak přes toho to posílilo, poskytlo mu to nějakou zkušenost. Jo. Takže vlastně já už i v tom vězení jsem věděl, že prostě není potřeba odpouštět, spíš jakoby najít vlastně tu vděčnost vždycky za to, že se to děje a najít v tom tu přínosnost. Já se zaměřuju prostě už i předtím jsem to dělal na to, abych nacházel v té nejhorší situaci, pakliže se stane, tak vždycky i to přínosné. Jo, takže to je pro mě otázka té koncentrace prostě na to, v čem mě to obohacuje. Jo, a najít si to a nikoliv se zabývat, komu mám odpustit, abych si nenesl trauma. Tímhletím už jsem se ani v tom vězení moc nezabýval. No. Díky moc za ten úžasný jako dobrodružno duchovní výlet. A za otevřenost, jakou jsme se o tom mohli bavit. Josko, díky moc za tu debatu. Přeju ti hodně štěstí. V květnu si říkal kolik? 20. května v Plzni. Je to, a to si asi můžu dovolit říct, při Kongresu vědomého života firmy Avatar, nebo společnosti Avatar, vlastně v hotelu teď si nevybavím jméno, ale... Na tvým webu to najdeme? Na webu to zatím nemám, ale budu to tam mít, ale prostě když se vygooglí Avatar nebo Kongres vědomého života Plzeň a určitě velmi brzo to dám na svoje stránky. josefsalek.cz josef-salek.cz Tam jsou i akce, lidi se na mě můžou obrátit. Já nikoho neodmítám, jenom jakoby se s ním domluvím eventuálně možnost, jestli bychom mohli něco probrat, anebo ho přizvu na nějakou akci, webinář a podobně. Jo. Skvěle. Mám takový jako dobrý pocit z toho, že a vůbec nechci kazit tvoje naladění, ale že ať vlastně ten rekord dopadne jakkoliv, že si to prostě užiješ. A že prostě je jedno, jak dlouho tam prostě v tom planku budeš. A když to bude těch 10 hodin, což ti moc přeju, tak to bude jako fajn, ale nemám pocit, že bys na to byl nějak jako klíčově fixován. Sranda je, že když já jsem běžel v televizi, jsem se dostal do televize jako záznam toho rekordu v tom bosém běhu v hlavních zprávách, tak asi za měsíc se mě ozvala prostě šéfka jedné agentury na Slovensku, jestli bych byl ochotný udělat webinár pro jejich klientů na téma, ako být pozitivní v každém veku. A já říkám, a kde jste k tomu přišla? Já to téma nemám, jako by na webovkách, že ho takhle nabízím. A ona, no já jsem vás viděla, jako běžíte, jako jste šťastný. Já běžel světový rekord jako v extrémní situaci, ale prostě ona cítila, ano, že to dělám z radosti a radostně. A to je základ. To je základ, jako, ať dělá člověk cokoliv, i když překonává nějaké laťky a není to úplně příjemný, ale musí tam být ta vnitřní radost, musí ho to bavit a naplňovat. Jo? A potom prostě může docilovat neskutečných jakoby, prostě možností. To je super, to je skvělý. Mě dělá radost, že mám dárek pro lidi, co přijdou ke mně na Hausbot. Tady je napsaný Hausbot Petra Horkého, tady je napsaný Bushman, díky nim to mám. A je to taková termoska, já si říkám, na kafe by mohla fungovat dobře. Na nějaký dobrý, nevím, jestli ho teda vypiješ tolik. Určitě, prosím. Moc děkuju, to se určitě hodí na mých cestách. Výborně, výborně, tak ještě jednou. Jo, děkuju ti moc. Se krásně. Ahoj, Josko, ať se daří. Děkuju. A vám všem, ať se daří. Díky, že jste sledovali až sem. Joska má úžasný příběh, že? Pokud chcete vědět, jaký má také přístup ke stravování, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Díky za pozornost a těším se příště. Naschledanou. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.